zpracování strniště po řepce nebo příprava seťového lože pro konvenční zakládání porostů? Krátké diskové brány Heliodor umí obojí. Umožňují například zapracování vymrzlých meziplodin na jaře bez ucpávání. Jsou tím pravým všestranným pomocníkem, pomáhají šetřit náklady a přesto jsou při správném využití spolehlivým a výkonným strojem od firmy Lemken. Heliodor je mnohostranně použitelný, ať už po orbě, tak i při mulčovacím postupu. Ozubené vyduté disky s průměrem 465 mm jsou uspořádány ve 2 řadách za sebou. Disky jsou 5 mm silné a díky tomu extrémně odolné proti opotřebení. Díky příčnému postavení mají disky důležitou oporu a vynikající zahlubování. Nářadí jsou jednotlivě zavěšena na silných listových pružinách. Tak je zajištěna precizní pracovní hloubka a rovnoměrné nastavení úhlu každého disku. Na kamenitých půdách se mohou bez problému vychýlit. Bezúdržbové, kvalitní axiální kuličkové ložisko zaručuje bezvadnou, dlouhotrvající funkci disků. Už léta zajišťují tato ložiska díky svojí životnosti u krátkých diskových bran Rubín nejvyšší plošný výkon bez nároků na opravy. Jako příslušenství mohou být použity 150 mm široké pružné smykové prsty umístěné před nebo za vydutými disky. Dbají na optimální zarovnání seťového lože. Úhel vychýlení smykových prstů a tím i přívod půdy k vydutým diskům, případně k zadním utužovacím válcům, lze pohodlně hydraulicky nastavit z kabiny traktoru. U závěsného Heliodoru s 5 a 6 metrovou pracovní šířkou jsou pole disků upevněna výkyvně na návěsném rámu. Nezávisle na reliéfu terénu se optimálně přizpůsobí půdě. Příslušné zadní utužovací válce zajistí precizní hloubkové vedení. U programu válců od firmy Lemken jsou na výběr nejrůznější modely. Díky děrované liště se dá pracovní hloubka jednoduše nastavit v jemných odstupech od 2 do 15 cm. Vysoká provozní rychlost, minimální hmotnost a nižší potřeba výkonu jsou rozhodujícími vlastnostmi Heliodoru od firmy Lemken. Další předností je možnost kombinace závěsného Heliodoru se secím strojem Solitaire od firmy Lemken. Díky krátké a kompaktní konstrukci se dá s krátkými diskovými bránami Heliodor jednoduše manévrovat a šetří se čas při otáčení. Heliodor v neseném nebo v závěsném provedení v pracovních šířkách od 3 do 10 metrů umožňuje mnohostranné použití pro všechny velikosti podniků a pro všechny způsoby osévání při vysoké hospodárnosti.